Vajglu, vajglu, vajglu. Vajglu, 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 vajglu. Ne, ty vole. Co mám za svíval? Vole, a ty myšlenka. Ne, na svíval. Vidím tvoje oči, myšlenka. Nemůžu uvidět kolika a svítí za stínou. Zatáze rozku, jenom lékaři díky, díky dám. Hej, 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 já, hej, já, hej, já, hej. Teď, Ne, já jsem můj, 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 já j